House. Tak, dobrý den, vážení diváci, pokud nějaký diváci kdy budou. Tady je Kozy, ty vole, vítáme vás po prostě 3 hodinách nastavování sraček. Co 3, 5? 5 hodinách pro Sanina, 3 hodiny pro mě. Nicméně, vítáme tady Sanina, čus Saninej. Ahoj Sanine. Čus Kundo, ty vole, jsem moc rád, že jsi tady. A že si můžeme zahrát tu hru, jestli to bude fungovat. Já to teda ještě zkontroluju na tom Twitchi, jak to vypadá. Jako kdo ví, jaký je zvukový nastavení, prostě mysleli jsme, jaký jsme borci, vole, a jaký už to máme skvělý. Ale protože jsme změnili platformu, tak... Máme to skvělý. Máme to skvělý, no, jako je to slyšet skvěle tady na téhle straně, ale jak to vypadá na tom internetu, to jako fakt nevím a nebudu to teď zjišťovat, prostě good luck, dear viewer, good luck. Takže pojďme přepnout tuhle sračku a jak vidíte, vážení diváci, tak to tady máme hezky upravený teďkon. Říkám si, že možná stlumím tu hru. Nevím. Za mě dobrý. Za tebe dobrý? Tak a hrajeme. Pohybuješ se. Pičo, hrajeme. Vážení diváci, dokonce už máme i nastavený chat, takže s náma můžete chatovat, můžete nám říkat sračky, jaký jsme hrozný hovada, ale můžete říkat i vážné věci, třeba jaký jsme super kluci. Obojí je pravda. Protože se to mění v závislosti na čase. Tak. Napadlo mě, teď jsem si vzpomněl, Sanine, že je taková zajímavost, že jsem hrál ten remake a taky jsem sledoval vlastně všechny ukázky, aby jsem zjistil, jestli jsou tam nějaký velký rozdíly. A došel jsem na tohle místo a náš gameplay trval přesně 6,5 hodiny a ten můj gameplay v tom remakeu na tomhle místě trval přesně 6,5 hodiny. Dobře. Což o něčem taky vypovídá, nevím přesně o čem, ale je to tak, jo. OK, takže jenom drobná reminiscence, drobný vzpomínání. Tady jsme zabili Ravena, jdeme na Metal Gear a zjistili jsme, že máme ve svých řadách špiona. Je to tak? Pamatuješ si to? Nani? Prosím, cože? To je takový to výplňový citoslovce japonský. Japonský, ano. Muši. Takže... já se omlouvám, kdybych náhodou byl trošku zaseklej, ono to má trošku jiný ovládání, jo, tohle to ještě. Tohleto sekání, to je moje chyba, protože jsem hrál Soul Reavera a ono to má trošičku jiný kundoviny. A něco tomu vadilo. Stejně si myslí co. Zkusíme takhle. Jo, má to trošku jiný ovládání a já jsem hrál posledních 6 hodin vlastně toho druhého Metal Geara, takže kdyby jsem se náhodou zasek nebo umřel, tak se mi moc nesmějte. Tak jo, tak jdeme dál. Konečně. Je jich tam dost těch kamer, co myslíš? Myslíš, že to stačí? Watch secure. Hele, a vidím glitch. Na zemi je díra. Vidíš to? To se Vidím, otevře. vidím. Past. Asi by nám nemělo prozradit. Šaf. Wonders of emulation. Máme problém se zvukem, tak koukám, což je divný. Jak to? No, má to dělat nějaký zvuky teďkon. Ale zajímavý je, že ten emulátor nemá skoro žádný nastavení zvuku. Tam je zatržítko, který jsem já změnil. Ty to vidíš, viď? Vlastně. Same as emulation. Tak to je jediná změna oproti předtím. Ne, máme nějakou chybu. Vím přesně, kde to je. Skoro si říkám, že restartujeme emulátor jenom pro jistotu. Do it. To ničemu nevadí. Stream nám to nepokaká, jako jestli tohle bude ta nejmenší chyba dneska, tak budu úplně klidnej. Jo, všimni si, že když to startuje, tak už tam není žádný zvuk. Ale přitom desktop mi to ukazuje, že to zvuk vydává, takže možná, že vy, vážení diváci, to slyšíte. A my ne, jako vůbec bych se nedivil. Možná, jasně, tady se něco trošku teďkon změnilo, tak tam dáme speakers, to má být správně.
Slyším. No, jako taky slyším. Musíme hodit granát. Ne, nedělá to nějaký zvuky. Půlku zvuků. Dobrý. Co to je? Jako mám se odprásknout? Ne! Odprásknout hned, anebo později? Až časem. Hele, byl to reverse z nějakého důvodu. Slyšíš, co nám to dělá? To jsem byl já. To jsi byl ty? Omlouvám se, už se to nestalo. Ty vole, teď si mě teda hodně zmátl, dobře. Každopádně v tom streamu je vidět v tom okýnku. Se mnou. Víš, co myslím? Ne, ještě jednou, co myslíš? V tom streamu vidím okýnko. No v tom streamu seš ty vlastně, jo? To aby každý věděl, že tam je ještě divák, který mluví. A je poznat, kdy mluvíš. Jo, no ale je vidět v tom streamu. Je vidět v tom streamu, no já jsem ho tam dal. Jo, no, vím, že to jako vizuálně nefunguje. Jo, myslíš, že to není moc esteticky hezké? No rozumím. Aha, no tak to prostě dáme pryč, no. Tak sanin a dáme tě pryč. Jako budeš tam, ale budeš pryč schovaný, tak jo? Lepší? Tak. Jo, dobře. Počkej, než se ta změna propíče. Jo, jasně, ono, ty vidíš ten obraz, no. Tak. Tak, fajn. Jestli mě chcete pochválit můj krásný widget, tak klidně můžete, vážení diváci. Pojďme se podívat do další kurvený místnosti. Omlouvám se, že jsem dneska tak sprostej, ale fakt jako jsme Teďka ten jeden sledující, to jsem byl já. já to tam nemám napsaný. Já jsem to odklik. To jsi byl ty, jo? Jo. No teď mi to ukazuje 2 sledující z nějakého důvodu. Aha, no, tak třeba se na to koukám 2krát. Ale už jsem si všiml, že občas to jako propisuje pozdě, ale možná, že máme diváka, dámy a pánové, takže pojďme to oslavit. Možná, že to tak není, možná, že to tak je, ale pokud to tak je, tak tě vítáme diváky. Tak, paráda. Tak jo. Pojďme. Tak jo, jdem. Všimni si, člověče, že vůbec není vidět na mapě. Kam jako kouká ta kamera, to je divný, ne? To je? Někdo je paranoidní. Někdo je paranoidní. To jsou dveře přímo před Metal Gearem, no. A jsou to aspoň ty kamery, co střílejí, nebo? Jo. Ty nespustí poplach, ty mě prostě odpráskli. Tohle chci. Tam. To bude nějaký. Sprint personality! Špatný knoflík, počkej, kde to mám? Sakra. To je jedno. Chinese Ancient Secrets někde bylo. Tak. Úplně ticho. To před bouří. Už ho vidíme, tamhle hele je ten Metal Gear, vidíš? Jo, ne, ale no. Nevidíš, ale já už ho poznávám. To je on, to já poznám. To je teda on, Metal Gear Rex. Přiznám se, že si to tady moc nepamatuju v té části. To tady prostě má. Ta voda mi ubírá. Asi není voda. Bude nějaká fluid. Nějaká chladící kapalina. K tomu se tradičně voda používá. To je nějaká special, protože já nevím, proč mi to bliká. Asi je v ní uran nebo něco. Jo, že by to používali na něco takového. Ale jako přitom to vůbec neobíná, to je zajímavý. Když si lehnu. Nic. Tady kamera.
Ne, počkej, to je noční vidění, to není termál. Takhle, něco tam je. Bude určitě nějaká píčovina. Já mám všeho dost. Můžu tady vyskočit? Nemůžu. Go, go, go! Zoom. Tady je vidět nějaká podezřelá šachta na mapě. Je to zóna. Teď si přesně nevím, o co jde, ale asi můžu podlíst pod tím podjet. Co to je? Na co my máme teda nakonec za úkol? Náš Zničit Metal momentální... Gear? No vlastně zamezit jeho funkčnosti nějakým způsobem. Jasně. Vyndat baterky. Ještě se jenom mrknu tady. Páč, je tady průlec. Není. Nevím přesně, co to znamená. Můžeš tam dát bombu nebo něco. Tak ono se to ukáže později. Někdo telefonuje. Snake, it's me. What's wrong? Did you find a good place to hide? Yeah, thanks to the stealth gear. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear, but it's strange. What is? There's nobody here. No guards, nobody patrolling. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys, and besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys and the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access... To dělá ta emulace, to mi dělal ten Soul Reaver a souvisí to nějak s těma grafickýma věcma, takže pojďme jenom zkusit upravit. Možná něco takového. Baker's private files. Mi to zkostičkovalo, zkostičkovatilo, to já nechci. To dělal, myslím, ten V-Sync, ne? Ne, V-Sync dělá to sekání, OK. Takže takhle. No to jsem na to vrátil zpátky teď. Možná tohle vypneme? Najednou mluví japonsky, Sanine. Slyšel jsi? Ještě ten sound. Jo, to je dobrý. Tak tohle to jsem měl odškrtlý, popravdě, jo? Tak to očkrtni. Are you a hacker? Yep, that describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. Jo, a Sanine, taková zajímavost ještě. A tady to nemám, to mám v té druhé hře. Ale objevil jsem, že je ještě jedna frekvence, kam můžeme zavolat. Aha. Můžeme volat Natašu, a to je specialistka asi na zbraně. Vždycky má v hubě cigáro, ale zapomněl jsem její frekvenci. Můžeme si ho hezky prohlídnout ze všech stran. Snake, it's me again. How's it going? Not bad. I just got past his 3rd security level. He was a pretty careful guy. Do you think you'll break in soon? I never met a system I couldn't bust into. Okay, keep trying. Go on. Můžu na něj? Až. Jo, můžu plíst na něj přímo. Snake, I did it! You got past security? Bingo! Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? I haven't found it yet. That's what I need to know.
But Snake, I found something else. What? The secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about Kličkuje this kolem weapon. těch I mezinárodních. can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah, and the truth is they've been working on a stealth missile since the late 70s. But Why weren't they able to develop one until now? because Dobře, ještě naposledy se pokusíme to tady poladit. Ale já už nevím, co tady změnit, protože... Mr. Rotten propulsion system, it Mi nic nepomáhalo. Když vypnu tohle, tak to bude kostičkovaný. would be picked up by enemy satellite. Jestli to není kostičkovaný, ale... Tohle dělá to kostičkování, jo? Ukáž? Oh, yeah, that makes sense. But unlike a missile OK, ale nesou... Ups. railgun doesn't No, se zvukem. Ty vole, já jsem dneska už tolik klikám takhle, že už jsem úplně rozklikaný. burn any propellant, so it can't be detected by any Říct, jestli se to spravilo jenom tím, že... ballistic missile detection systems. An invisible nuclear warhead. Totally impossible to intercept. And on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. Learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from a political point of view, it Super avoids Saiyan. the problem of nuclear reduction and Vždycky nuclear inspections. je to ultimate Colonel, weapon. is this true? Are you listening? Ať je to, co je to. I'm listening. If word of this got out, it could delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. Start It could 3 even bring the se president někde down. dostalo. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You've changed, Colonel. I won't Že by make any vyhodili excuses. USA Snake, z United listen to me. Nations, no to snad ne, to by This byla- new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No, Ocelot took it from me. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Dobrý, tak to byla vlastně správná cesta přes ten Metal Gear, tak já se jenom podívám, jestli něco je ještě tamhle. Jsou nějaký náboje a pojďme stavit. To bude určitě někde kamera schovaná, ty vole. Jo, tam je voják, hele. Vidíš? Aha, Přeci jenom tady někdo je. to je Johnny. Zoom. Soundtrack je takovej jako pošskej, ne? Že je to tady. No tak pojď. Sound final. Ale jak to leze potom žebříku s tou koukačkou. Zoom.
Tak, VTP. Je neprůstřelný. V tom remakeu bych ho mohl odprásknout teďkon prostě first person view, no. Jasně. Do hlavy, do nohy. Jasně, je čas stavit to. Snake! Did you find it? No, I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? Well, that's part of it. Armstech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Se to pořád jenom zamotává víc a víc. To znělo jako kdyby umřel. Víc dovnitř? Tak ne. Okay, I've entered the PAL codes and disengaged the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Cherniton, Russia? No, there's been a change. The new target is Lopnor, China. Why, boss? I'm sure neither you nor Mr. Golukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid. But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big boss's DNA and $1 billion. $1 billion? That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox-Die vaccine in our demands. Fox-Die. It killed Octopus and the Armstech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Fox-Die was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. In any case, have you heard from your friend, Colonel Sergei Golukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and the new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first strike capability over the rest of the world. Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons?
Galukovich. He's no warrior. He's a politician. He's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the Genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. Mutiny! We're not going anywhere. We're going to dig in here. We could still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Galukovich's forces. Are you going to fight the whole world? What's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any time on this planet. A nuclear warhead invisible to radar. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. What about your promise to Colonel Galukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is in it again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief and the Arms Tech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. Snake, I found Baker's top secret files. Great job. How's it going there? They've finished inputting the PAL codes. So how do we deactivate them? Okay, you see the override system that the president was talking about? It can also be used to input the detonation codes. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Yeah, you better get started. We don't have much time. But it takes 3 keys, right? I've only got 1 of them. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all 3 keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy. Hey, what happened? Hey, what the hell? Memory alloy. Yes. It's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape Ty vole, at tak to jsem different předtím vůbec temperatures. nepochopil. Teď So chápu this moc dobře, key is jak je to actually 3 udělaný. keys in 1. Ale tenkrát Clever. video Can you Kojima see the věděl, input terminals in the center of the existuje control room? takový? Asi jo. I see them. Jo. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. To není žádná There should be novinka. a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key. Okay, I got it. First, I change the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. But here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Who's that? Damn! The key fell in the drainage ditch. Snake! This is bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you die. Snake, you've got to get that key. Takže ještě drobná obstrukce. Asi ne, já to takhle na chviličku stopnu, ale mě napadla taková důležitá věc, jo. Jako, když vysíláme zvuk z OBS,
který zachytává desktop audio a tvůj hlas a zároveň Twitch. Není tvůj hlas náhodou slyšet dvakrát v tom výsledném vysílání. Já si ho nemůžu pustit, protože když si to vysílání pustím, tak mi to začne zaznamenávat zvuk a vysílat to zpátky na Twitch. Ale když ty si pustíš to naše vysílání a promluvíš, už to zkusím. jako známe snadnou opravu k tomu naštěstí, že tě prostě odstraním z toho OBSka. Mluvím. Teď se to vazbí, ale ještě společně se mnou. Počkej, já si vypnu mikrofon. Ne, počkej, nemůžeme nic změnit, jinak se to vazbí. Nic neměň. Já odstraním ten Twitch chat, který vede do toho streamu z Twitche vlastně už jakoby, jo? A protože my víme, že to zachytává tebe přes desktop audio, tak to bude fungovat. Je to tak, Sani, ne? Počkej, teď chvilku nemluv. Dobrý, ale to je ode mě. Martin, chvilku nemluv. Jo, dobře, sorry, já teda nemluvím teď, jo? Já teď vůbec nemluvím, OK? Tak. Jsem tam jenom jednou. Já jsem to ale odstranil, tak možná jsem to opravil mezi tím, tak jedem dál, jo? Tak a najednou jsem pod útokem, takže tu akce. To bude špatná cesta. Mimochodem, myslím, že jsme se v posledním streamu bavili o autozaměřování v této hře. Ano. Dáváš si brambůrky, no, dobře, v pohodě. Tak v tom remakeu zase to autoimování je teda sladký. Ale tak tomu zase můžeš mířit z té první osoby, ne? Můžeš, ale například v té scéně na těch schodech. No. Tak tam to bylo velice užitečné. Jo. Tam nebyla ta iniciální pauza. No, oni mě ztratí. Já tady počkám. No, to je jedno, já stejně dolů. Jdu do toho kanálu. Hlavně nešlap na kanál. It's into your position. Ale stejně, jako můžeš být v klidu, o nic nepřicházíš s tím remakem, je to rozhodně jako horší verze Metal Gear Solidu. Horší? Horší než tohle. A zároveň v podstatě to kopíruje mechaniky z Metal Gearu 2 a dál. A i to dělá špatně. Takže není co řešit. Určitě to je zajímavost, určitě stojí za to se na to mrknout. Já jsem rád, že to hraju a ještě to dohraju, to určitě. Ale po umělecké stránce je to teda mimo. Není to jako jedný remake, jo? Prostě jak je to na jednom systému, viď, tak... Vypadá to jinak. Chová se to jinak. Jako úplně nejlepší příklad je... Polezu tady? Nepolezu. Polezu v keyboardě. No, to nevadí. Ale tady nepolezu. Ta chodba s těma mrtvolama. To je úplně nejlepší příklad. Aha. Takže jestli se nechceš koukat na celou hru, tak si najdi jenom ve streamu číslo 2 tu chodbu. A hele, bomba, já jsem našel bombu a našel jsem ten klíč. Díky. Čemu je bomba? Proč to náhodou? To se mi zase dalo do inventáře. Musím vyhodit. Jasně. Jak to, že hned vedle toho klíče byla bomba? Kdo to stihl sem dát? Mi řekni. A byla nastavená jenom na 20 nebo 15 sekund. To je zmrďárna, co? No. Pryč. No, vzhledem k tomu, kolik máš zdraví, tak tě to zabije. Jo, no, tak kdybych měl lékárničku nastavenou, tak by mě to asi nemělo. Co je? Zoom.
protože... Ale jak se dostaneme do té místnosti? Oni tam teď už nebudou. Takže otevřeli dveře. Jsem si velice jistý. Já bych jenom rád, aby si zapamatoval takový důležitý plot point, a to je teda to, že Otakon slyšel, jak si vojáci povídají o tom, že už je všechno aktivovaný a připravený. A to tež jsme vlastně teď slyšeli od Liquida a od Celota. Takže je to aktivní. A já to teď chci deaktivovat. A my těma klíčema chceme deaktivovat. Na druhou stranu Otakon říkal, že si ty klíče dají použít jenom jednou. Ale ne v tom smyslu, jako že by to šlo jenom jednou aktivovat a jednou deaktivovat. Jo? Myslím si, že to je taky důležitý tohleto. No prostě je tady určitý háček. Říkám to proto, protože je tady háček. Tady háček. My nakrásně věříme tomu, že to vypneme, ale přitom to zapneme. Já jsem to asi zohradil. Tak já myslím, že to není zase tak překvapivý point. Není, viď. Celý ten rozhovor, co jsme slyšeli v této místnosti, tak byl kvůli mě, prostě nahranej na mě jenom. Oni věděli, že tady jsem. Celý to na mě hráli. No a nemůžeme, když to víme, tak... Ne, prostě příběh jede, jak jede. Tak to udělám. Takhle. PAL code number 1 confirmed. Awaiting PAL code number 2. Okay, that takes care of PAL code number 1. Now, PAL number 2. Freeze the key. Na jednu stranu mi to přijde strašně pitomý, jako kdo by vymyslel ten systém takhle. Jakože teď musím prostě běžet někam, kde je zima. No, jak to schladíme. No to jako není problém, ale když nad tím tak přemýšlím, tak je to vlastně jako fakt hodně bezpečný způsob, jak to zabezpečit. Protože fakt zajistíš, že to nikdo nespustí jen tak z fleku. No a kdybys to chtěl jen tak z fleku deaktivovat, tak máš taky smůlu. A časovač by běžel, viď? Je tam 3 vteřiny, vole, a ty teď musí běžet do mrzáku, vole, spadit klíč. To je píčovina. Já mám práci, já musím jít. Nechte mě jít. Takže po tobě nestřílej. Oni nemůžou střílet a běžet. Aha. A ani líp po žebříku. To je jako vážná trhlina ve výcviku. Jsou dost omezený, no. Jako zase jsem měl cukání, že jak mě uviděl, tak jsem čekal, že vytáhne vysílačku. A že mám ještě vteřinku do sejmu, ale není to tak. No, Sanine, a kde byla zima? Pamatuješ si to? Tak buď v té aréně, kde byl Raven, ne? No, tam to stačí. Nebo až venku? Stačí to v té aréně. No kde je teplo? No a kde je teplo? No. Ty jsi to možná zapomněl, ale běželi jsme přes slévárnu. Pára. Si trochu napapám, možná trochu víc. Super upgrade, který přidali teda do toho remakeu, je to, že nemusíš mít tu kartu takhle vytaženou, aby fungovala. Aha. Tak jako boží, jo. To normálně můžeš běhat a všechny dveře se ti otevřou. Jedou. No, Jeminka. Stačí to. Ale ona si to zase ohřeje cestu tam, ne?
ku podivu ne. A nebo asi by to muselo trvat díl. Určitě stihnu tam doběhnout ten natý tam. Hned potom, co se změní. A co myslíš, ta zápletka s tím tajným agentem? Myslíš, že to projde? To by... Nedopadl. Nebo myslíš, že je to pravděpodobný? Nebo typl bys Naomi, že... Working theory je, že to je Naomi, že jo? Working co je? Okolo Naomi? Working theory, že to je Naomi. Ale to něco nesedlo, ne? No, jediný vlastně, o čem mluvil ten master, že... Když jsem byl v té celé, my jsme moc nedávali pozor, myslím, v tu chvíli, ale když jsem to hrál znovu, tak jsem dával pozor. Když jsme byli v té celé, tak ona trošku otevřela svý srdce a vyprávěla o svým tatínkovi, který byl... Pracoval možná na projektu Manhattan, nebo tak něco, nebo byl to Japonec, něco v tom smyslu, já nevím. A on říkal, že nikdo tam vůbec v té době nepracoval toho jména, že nikdo takovej ani nebyl ve Spojených státech, ale z Modrala. Možná, že když není vytažená, tak jí to neovlivňuje. Protože já jsem na ní koukal, na tu kartu, když jsem tady bojoval. A nebo nastavoval jsem to, hrál jsem si s tím a jako byl jsem v tom mrazáku nějaký čas a schválně jsem jakoby na ní občas kouknul na tu kartu. Ale neměl jsem ji vytaženou takhle. A nezmodrala. Nezmodrala, ne. Já jsem tam dlouho. Takže ona musí být na vzduchu. Musím ji mít v ruce. Tak on má na sobě nějaký termoprádlo. Možná, že to zůstane prostě studený. Dej mu pěstí tomu žebříku. Vždycky, víš. To je trauma z dětství. Žebřík mu zabil tátu. Jo, to taky nevím, jestli jsme dávali pozor, to taky asi bylo v té celé, ale Snake se svěřil, že zabil vlastního tátu, když o tom mluvíš. Žebříkem, no. No, to je hezky nastavený, abych tam mohl hezky projít. Na konci zastavil. Jum. To jim, no tak. To je ale fakt. Celý nějaká divná zóna, tak je to rozdělený po těch žebřících a teď to zmizí ten alarm. Celý je to takový divný. Asi je to schválené. Confirmed. Awaiting Palcode number 3. Okay, there goes pal code number 2. Next comes pal number 3. Warm the key. Jasně, stejně jsme Takže my si tady jen tak prostě pouštíme do hlavního. Do čeho se pouštíme? Takže ho vlastně zapínáme toho bossa. Ale nemáš vědět ještě, takže...
Ty smrde. Já jsem neotestoval ten chat, možná ani ten chat nefunguje, ještě mi napadlo. Chat, jo. Asi nejsem jistý, jestli tam musím vždycky zadat novou adresu, jestli se generuje vždycky nová nebo... Chat funguje. Děkuji. Nejdílej. Koukám, že jsem asi nevybral úplně nejšťastnější background. A nebo bych měl zvětšit velikost písma. Tak to mě líbá. Koukám, že se tam jakoby ztrácí tvoje jméno, ten text nejde moc dobře přečíst. No to je taky snadná úprava, to můžu udělat během vteřinky. Takže tyhle ty kamery mají nekonečný výhled v podstatě. To jsou pořádný kamery. Konečně. Hele, jsou tady vojáci. Stejně o mě všichni ví, celý to na mě jenom hrajou. Ještě? Ježiš, to musím jít tím výtahem? Musíš, no. Ty číčo. Taky super mechanika, která byla teda přidaná v Metal Gear 2 a i v remakeu. Ty ptáci serou. A když se podíváš first person nahoru a povede se ti, že se ti vysere, tak se ti vysere na obrazovku. Má je stejká po obrazovce sračky. To samý platí o vodě, o dešti a o sněhu, ten se taky chytá na kameře, když se koukáš first. A nezkoušel jsem, jestli jde na těch sračkách uklouznout. To je jako v Metal Gearu 2D. A tady si nejsi jistý. Zapomněl jsem to vyzkoušet. To je boží. Tak teda fakt doufám, že ta karta nevychladne. Snake, it's about Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination weapon? Snake, have you ever heard of something called Fox Dye? No. Fox Dye. Liquid and the others were talking about it. Yeah. It's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but what are you trying to say? It's too similar. What is the cause of death? Kde mají virus, který se váže na jazyk, jakým mluvíš jazykem. Decoy octopus die of something that looked like a heart attack? Yeah. Well, apparently Fox Dye kills its victims by simulating a heart attack. Sus. No, you're telling me that Naomi was behind it? Snake, try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? Nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it.
but she must be working with the terrorists. Are you sure? I'm afraid so. She's being interrogated now. What kind of interrogation? Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. Oni So mučej? it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the fox dye vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Říkali, že adrenalin tomu zabrání, to bylo adrenalinu tady. To je pravda. Pamatuješ to s tím tankem? Ty jo, to bylo děsivý. A pak tam byl ten lítající chlap plešatej. Teďka za chvilku ještě, že jo. Další adrenalin. Jo, rozdám si to 1 na 1 versus ten velký robot. Včetně všeho, včetně pěstního souboje, všechno bude. Tak to... jsem zvědavý. Teda buď. Ještě s Ninjou se musíme rozloučit. Každopádně ty výtahy jsou dlouhý. Ty co? Ty výtahy jsou dlouhý. Jsou strašně dlouhý, jo. Myslím, že ta paní, jak jsi říkal, který můžeme zavolat, Ano. myslím, že má 141,52. Ještě jednou, jsi kostičkovaný, mi chodíš. 152 jsem slyšel. 141,52. Jo? This is Nastasha Romanenko. Oh, A hello, pleasure to madam. work with you, Solid Snake. You're the nuclear Myslíš, že jí bude specialist that the balit? Colonel Hele, schválně. mentioned. That's me. You can ask me anything about nukes that you want. I am also a military analyst, so I have an extensive knowledge of weapon systems as Zatím well. flirtoval s každou They ženskou. asked me to participate in this operation as a supervisor from the Nuclear Emergency Search Team. I was happy to accept. We must not allow terrorists to get their hands on nuclear weapons. Jo, you're a tough lady, škoda, já jsem to teda skočil, jo, tak ale už je to tady. OK, tak teď jestli nám řekne něco zajímavého o naší situaci. Špatný knoflík. I cannot believe it. Dr. Naomi working with the terrorists? I don't want to believe it either. But if what Campbell says is true... I know. Nastasha, have you ever heard of fox dye? Fox die. No, sorry. I never heard of it. Oh well, forget about it. A zjišťoval jsem, trošku mě znepokojuje, že je tady ještě jedno místečko na další frekvenci, ale v této hře žádná další frekvence není. Nicméně vyšel jako nějaký jako remaster s dalšíma věcma navíc a je tam frekvence na developery. Aha. Takže asi když jsi na jakémkoliv místě, tak jim zavoláš a oni ti řeknou něco o developmentu toho místa. Což mi přijde dost jako cool, takže to bych taky někdy chtěl vidět minimálně. No to jo, Takže přátelé, jako to, co slyšíte, když se Sanin seká, jo, tak za to může Twitch sám, jo, jenom abyste věděli. nejspíš. Pravděpodobně. Asi jo, anebo jsme prostě jenom, máme líný internety. Já konkrétně. Kdo jiný? Kdo jiný? Ale to mi připomíná, že já nevidím, jestli se někdo dívá a jaký máme bitrate rovnou, taky tam vidíme, jestli jsme zdraví nebo nemocný nebo co. Pro jistotu to neukazuje žádný. Ukáž. Tak v tom případě se není čeho bát. Ne, žádný bitrate není, je to v pořádku. A jako ta session běží, jo, tak nevím.
Běží, viď? Vidíš to? Jo. Co je tohle? Co je tohle? Co se děje? Ale ne. Ale jsme na místě. Vytáhneme kartu. Možná si půjdu zaplavat? Děláme Terminátora? Jo, to byl výtah. To je někde výtah. Prostě budu tady schovaný, ne? A je to... Tam si... byly taky nějaký itemy. Taky nějaký speciální item, nevzpomínáš si? Já si pamatuju, že jsi byl zrovna čůrat, nebo tak něco, když jsem šel skrz tohleto. Nepamětám. Tohle místo si nepamatuješ. No tak jako se tam můžeme mrknout, to se nic nestane asi. Navíc tady je pára, tak nejde. Au! To mě mohlo zahrát, ne? Ale ze žloutu. Aha. To beru jako dobrý zadání. To pára by mohla? Mohla by, viď? Staň. Tady byla, myslím, krabice a taková chytrá věc. A ani jsem nepoužil tu medicínu, jsem se nenachladil. Taky to tento. Body armor. Ale musíš si jakoby zvolit, jestli budeš mít ten body armor anebo energii. Což mi nepřijde úplně prakticky. To se, když by si měl málo zdraví. Jakože už nemám žádný lékárničky. Tak si dáš armor. To se mi líbí. Se lekl. To je úplně červený. No teď teda musím trochu sprintovat dolů, než se to ochladí zase. Lightnu z toho výtahu. Shit. Ta konzole mi zabila mámu. Ani nemůžu skákat tady. Dobrý, jsme v půlce. Skoro. Ještě jsme to nedělali. Tam budem. Běž. Ona zapomene. Ale furt je červená. Ty jo, jak, no tak já toho využiju a jdu se vyčurat, no. Efektivní. Ale ne. Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi? What the hell? Campbell and the others are busy right now. I'm on a different codec. Naomi, is what the Colonel says true? Yes. But not everything I said was a lie. Who are you? I don't know myself. I don't know my real name or even what my parents looked like. Aha. I bought all my identification.
But my reason for getting into genetics was true. Co říkala, Because you want to že know yourself, ilegální Volá imigrant? That's right. na jiném I kodeku, want to know sama where I neví came from. Sama Like neví. my age, my race, anything. Tak to je trapný, amnézie. Naomi. I was found in Rhodesia sometime in the 80s. A dirty little orphan. Rhodesia? What's now known as Zimbabwe? Yes. Rhodesia was owned by England until 1965, and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the A ona má být past. jako Aziatka. Isn't it enough to understand who you are now? Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so long, until I met my big brother. And him. Your big brother. Yes. Frank Yeager. What? Toho jsem zabil. He was a young soldier when he picked me up near the Zambezi River. I was half dead from starvation, and he shared his To byl můj rations mentor with me. v Metal Gear. Yes. Frank Yeager. The man who you destroyed was my brother and my only family. Rozdali jsme si to pěst na pěst v nějakým dole, říkal Snake. Gray Fox? We survived that hell together, Frank and I. He protected me. He's my one connection. The only connection I have to my past. And he brought you back to America. No. I was in Mozambique when he came. Who is he? Who is he? Big Boss. You mean Big Boss? Yes. He brought us to this land of freedom, this America. And then he and my brother went back to Africa to To je continue the zajímavý, ale war. to je pro Big Bosse vlastně typický, že sbíral That's what různý happened. takový You killed my ztracený benefactor existence and na sent bojišti, my včetně brother dětí. home a cripple. I vowed revenge and joined Foxhound. I knew it was my best chance to meet you, and I prayed for the day that I would. So, were your prayers answered? Yes. I waited 2 long years. To kill me? Is that all you cared about? Yes. That's right. Fakt? 2 years. You were all I thought about for 2 long years. Like some kind of twisted obsession. Do you still hate me? Not exactly. I was partly wrong about you. What about Liquid and the others? I'll have my revenge on them too. Naomi, you didn't kill that doctor too, did you? The one that used Gray Fox for his genome experiments? Dr. Clark? No. That was my brother. Afterwards, I covered it up and helped him hide out. So that ninja, I mean Gray Fox, he's come here to kill me? Říkal si něco? I don't think so. I think he just came here to fight you. I wasn't sure before, but now I think I understand. No, tak ty se s A nám final úplně battle with rozpaceniny. you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox. No. Naomi, tell Nám me úplně something. rozpad. Napadá mě, že About bychom Fox mohli Die. zkusit restartovat Fox Die ne is ten a type of screen share, a retrovirus možná, that že bude targets and restartovat kills jenom ten only zvuk. specific Ne, people. tak na sebe nepojím. First, it infects the macrophages in the victim's body. Fox dye contains smart enzymes created through protein engineering. Ale They're programmed to asi není jiná respond to možnost. specific Restartovat ten genetic screen patterns in share. the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming active and using the macrophages. They begin creating TNF epsilon. Udělám to teď, ano? Řekni něco. Ale ty seš mutlej. Proč jsi mutlej? No, říkáš něco? Ano. No, ale strašně se nám sekáš, Saniny. Zkusíme ho položit a zase aktivovat. End stream together. Počkej, ale nezabřutím úplně celý stream, že ne? Počkej, já tě odstraním jako guest. Stalo se to? Tak. Ztratili jsme Sanina. Ty vůbec nečteš ten chat, Martine. Co v chatu? Až? Napíše do chatu Sanin.
Ne. Já se vrátím. OK. Ne, víš co, protože tam něco haprovalo, já jsem nevěděl co. To je na mý straně. Slyšel jsem, jak třeba... Já jsem nezapnul ten zvuk. Musím zapnout ten zvuk, viď? Jo. Takhle. Já se vrátím. Já to tam dal předtím, než jsi odešel. Jo? Mám tady vykřičníček u tebe. Poor connection. To asi restartem nevyřešíme. Connection je dobrý, ale ten počítač je špatný. Přehřívá se ti počítač. It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF epsilon is carried along the bloodstream to the heart, where they attach to the TNF receptors in the heart cells. And then they cause a heart attack. Jo? The heart cells suffer a shock and undergo an extreme apoptosis. Then, the victim dies. Apoptosis? You mean the heart cells commit suicide? Naomi. Apoptosis. What? You must have programmed that thing to kill me too, right? Do I still have time? Naomi. Počkej, že oni to všichni chytili ode mě? Me dead, but I can't go yet. I still have a job to do. Ono to naprogramovalo na mě. Máme nového sledujícího, je to možný? Listen, Snake. Jestli je to tak, to jsi ty? Aha. Decision to use Foxdie. No, jako můžu to oslavit, ne? You weren't. No. You were injected with Foxdie as a part of this operation. I just wanted to let you know that. No, that's not the whole truth. Do čeho? Řekni. The real thing I wanted to tell you was... Snake, Takže já na něj koukám. Ano. A to je to všechno. On zase není slyšet, já jsem to zase nezaškrtl. Ne, já koukám na ten stream jako na ten stream, ne přes tu... On bývá stlumený automaticky. Tak. Jo, on je jenom mutlej. Okay, tak. Hey, what are you doing? Snake! Tak. Naomi! Snake, I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Já jsem Naomi? zrovna začínal What did she nitra. mean when she said Co jsme se teda dozvěděli? Colonel, let me talk to her. I won't. Bylo to strašně dojemný, ale já vlastně nedával moc pozor. Colonel, you double-crossed me. Jsme zabili svého bratra. There's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Jo, to je ten. Okay, Snake. Dobrý. Bude. A vás bude pryč. Super. Tak jsme zpátky, dámy a pánové. Kozy a Sanin vysílají dál, jo. Nenecháme se zastavit. Nic nás nezastaví. Tihle hoši nevědí, co je to porážka. Jedem. Akorát co? Akorát co, Sanine? Co je špatně ještě? Nic není špatně. No tak. Že jsme dojeli akorát. Já myslím, že řekneš akorát, že nestreamujeme obraz. Prostě. Akorát bacha s tím klíčem, aby to nevychlo. No tak já ho nemám vytažený vůbec. No dobře. Já věřím v tvoji expertízu. Já taky. Potřebuju to, jo, chci to moc. Klad. Hodně nábojů do té tepelný samozaměřovacího raketometru. Podezřelý, viď? Snad ho užijem. Já už jsem poučený, takže vím, že prostě je podprásknout mrtvý. Ten žebřík taky dostane svý. Až k němu dojdu. Už to je napínový.
Víte, to je jak špagát, ty vole. A ještě běž zpátky, ještě tohle, ještě dáme to. Je to nějaký moc jednoduchý. Tahle část celá prostě člověku nevyvolává moc důvěry. To, že co se děje, je skutečně to, co se děje. Plus celá ta zamotaná věc s tou Naomi najednou, ta dějová linka. Myslím si, že to je celý schválně daný dohromady. Opět celkem jako mistrně, no, že se zbíhají ty komplikace, ne? Jakoby v nějakým kataklizmatu. Čeho to graduje. Vlastně tu důvěru v ty svý lidi jsem ztrácel od začátku víc a víc, že jo? Tak. No. Ten klíč bude žlutej, ne? Ukáž. Kde je ten klíč? Kurva, už jsem si, že jsem ho ztratil někde v kanálu. Palcode number 3 confirmed. Palcode entry complete. Torčit možný. Detonation code activated. No, why? Jo, detonační kód je aktivován. Ready for launch. I deactivated it. Nope. Protože to nikdo neprohlíd, ty vole. Thank you, Snake. Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear now. Master, what's going on? You found the key, and even activated the warhead for us too. I really must express my gratitude. Sorry to have involved you in that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Then Ocelot accidentally killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device, and we were all getting a little worried. Without the threat of a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when we decided you might prove useful, Snake. What? First, I thought we might get the information from you, Snake, so I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. Unfortunately, Octopus didn't survive the encounter, thanks to Fox Die. You mean you had this plan from the beginning, just to get me to input the detonation code? Huh? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine. To me, their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Ah, poor fool. Who are you anyway? I'll tell you everything you want to know. If you come where I am, that is. Where are you? Very close by. Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. Kazuhira je I mrtvej. didn't know because my codec link with Master was cut off. But Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. So who is it? No to jsem teda Snake, zmatenej you've úplně. been talking to Me, dear brother. Jistě, teď ho poznávám. Liquid. How the... You've served your purpose. You may die now. Funny thing je, že kdybych mu zavolal někdy, když mám před sebou toho Liquida, tak jako by mi to neměl vzít. Co hledáme? Hledáme masku. Co tady děláme? Já nevím, čekáme. Co? Aha. Počkej,
Jízdy na smrt. To je nějaký vtip, ne? Tady rozbít. On mě možná přijde zachránit Otakon, nebo mu brnknu. Otakon to vždycky jistí. Špatný knoflík, pardon. Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon. Can't you open the security lock here? I'll try. Just hold on for a minute. Myslím, že jsem to teď trošku zrychlil. Si trochu lupnu, nějaký hlupení. Omaga. I hacked into security. Snake, I'm opening the door. To nemá prostě udělat. Mucho betero. Šel tudy. Jak to za ním? Liquid! Snake! Did you like my sunglasses? You'd point a weapon at your own brother? Why did you disguise yourself as Master? So I could manipulate you more easily. And you performed quite well, I must say. Although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. What the hell are you talking about? Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn, Snake. What? Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed for you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech president and decoy Octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us so they could retrieve Metal Gear undamaged, along with the bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox Dye. Fox Dye? It can't be. Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? They thought she was, but it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily. What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how or why. I wonder... Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. But I had no idea she was motivated by such petty revenge. We still don't know what changes she made to Fox Dye's program. Oh well, it doesn't matter. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine? There must be, but that woman is the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. Why's that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Arms Tech president and decoy Octopus were killed by Fox Dye, but Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. A bug in the virus's programming? Could be. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried either. After all, our genetic code is identical. So it's true. You and I are... Yes, twins. But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. Les enfants terribles. You're fine. You got all the old man's dominant genes. I got the flawed recessive genes. Everything was done so that you would be the greatest of his children. The only reason I exist is so they could create you. I was the favorite, huh? That's right. I'm just the leftovers of what they used to make you. Can you understand what it's like to know that you're garbage since the day you were born? But Vůbec bych se nedivil, kdyby to bylo ve skutečnosti naopak. So that's why you're so obsessed with Big Boss. Some warped kind of love. Love? It's hate! He always Jako told kolikrát, me víš I co, was ty mimina mohly inferior.
vedle sebe vyměnit od té doby, co se narodili, by to nikdo nepoznal. You should understand me, brother. You killed our father with your own hands. You stole my chance for revenge. Now I'll finish the work that father began. I will surpass him. I will destroy him. You're just like Naomi. Well, I'm not like you. Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes. Yeah. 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 Snake, your blood will be the first to be spilled by this glorious new weapon. Consider it an honor, a gift from your brother. Now I'll show you the power of the weapon that will lead us in the 21st century. It's moving. Začíná šedou okolnost. Trochu jo. Ale nevidím žádný chlupy. Klasická zápletka, ale dobrý dvojče, zlý dvojče, to je všechno v tom příběhu. Špioni. Úplně všechno. Úplně všechno. Třikrát. Jo. Dvojče ve dvojčeti. Má i pindulína, vidíš? Nezapomněli na tom udělat i pindulín. It's a tiny grasshopper. OK, a teď mám mací prdel prostě, no. Svědí do toho hochu. Takže já si tady nastavím toto. Energii. A myslím jako, že se tady dá tancovat tak, že ti ani neubere. Myslím, že nejdřív to chcete teda dát. Nezaměřujete proč. Ale ubírá to. Okay, rozumím, musím to obloučku. Pomalej. Zase si no ale... Dávám mu na prdel. Je to někož. Zase si vím, jak jako takhle velkým robotem sejmeš tak malýho vojáčka, no. Já bych to zkoušel zachvátit. Jo, to zní jako dobrá taktika. Proč to neudělá? Je. Já jim asi musím běžet trošku jako naproti. Ale ještě jednou. Porazil jsem mě další. Ještě mě s tím dá. A je to. Did that do it? Nice try, Snake! Die! Ale... Hurry! Get away! To je silák. Vidíš, chtěl mě zašlápnout. It sounds better than deep throat. To rozhodně. So it is you. You look terrible, Snake. You haven't aged well. I'll send you back to hell! Fox, why? What do you want from me? I am a prisoner of death. Only you can free me. Fox, stay out of this. What about Naomi? She's hell-bent on taking revenge for you. Naomi! You're the only one who can stop her. No, I
can't. Why? Because I'm the one who killed her parents. Oh my god! I was young then, and couldn't bring myself to kill her too. I felt so bad that I decided to take her with me. I raised her like she was my own blood to soothe my guilty conscience. Even now, she thinks of me as her brother. Fox. From the outside, we might have seemed like a happy brother and sister, but every time I looked at her, I saw her parents' eyes staring back at me. Tell her for me. Tell her that I was the one who did it. There you are! We're just about out of time. Zrovna to poslední quest from Deep Throat. I'll stop it from moving. Fox! Oh, sprint of personality! In the Middle East, we don't hunt foxes, we hunt jackals. Instead of foxhounds, we use royal harriers. Fox! How strong is that exoskeleton of yours? Snake, are you just going to sit by and watch him die? A cornered fox is more dangerous than a jackal. He destroyed the radome. Impressive! You are indeed worthy of the codename Fox, but now you're finished! No! Fire the stinger! Fox! Can you really shoot? You'll kill him too! Now! In front of you, I can finally die. Jde to After vypnout. Zanzibar, Nemůžu I was nevystřelit. taken from the battle. Neither truly alive, nor truly dead. And I'm dying I can't do it. in a world of light. But It's no good. I can't do it. soon it will finally end. Okay. Nemohl jsem vystřelit. Die! Snake, we're not tools of the government or anyone else. Fighting was the only thing I was good at. But at least I always fought for what I believed in. Snake, farewell. It is good day to die. Foolish man! He prayed for death, and it found him. You see, you can't protect anyone, not even yourself. Die! Okay. Ještě aspoň jednou. Už nemám žádnou energii. Mě zabije. Není tady nějaká energie. Jako před těma raketama se dá snadno uhnout, já jsem jenom pochopil. Oni asi míří tam, kam já běžím, jako trošku napřed. Takže jakmile je uslyším, to je první fáze. Ty jo, tak jo. Tak si to aspoň nacvičím. A myslím, že když jsem dost blízko, tak on ty rakety nestřílí, tak používá ten laser. Nějak tak se to dalo bohcet. Jo, jsem blízko.
jako. Co better? To už jsme viděli. S tímhle nic neuděláme. I can't do it. I can finally die. After Zanzibar, I was taken from the battle. Neither truly alive nor truly dead. No good. I can't do it. No, I can't do it. In a world of light. Nestřílí mi to, no. But soon, I can't do it. It will finally end. Něco, nic. Tak pojď. Snese takový chlap. Ještě kosičí. Snake! I'll crush you into dust! Neměl v sobě tu atomovku? Asi ne. Ještě určitě jenom. Co by ne? Sleeping late as usual. A snake? Liquid, you're still alive. I won't die as long as you still live. Too bad. It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I am done fighting. Fighting? What are you really after? A world where warriors like us are honored as we once were, as we should be. That was Big Boss's fantasy. It was his dying wish. When he was young, during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But things, are different now. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. We're losing our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do.
After I launch this weapon and get $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor back to this world gone soft. Chaos and honor. Conflict will breed conflict. New hatred will rise. Then we'll steadily expand our sphere of influence. But as long as there are people, there will always be war. But the problem is balance. Father knew what type of a balance was best. Is that the only reason? Nový světový řád. Isn't it reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie. So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Asi jsem se nemohl jen tak otočit a odejít, ne? Nebo I'll tell you then. You enjoy all the killing. That's why. What? Are you denying it? Haven't you already killed most of my comrades? That was... I watched your face when you did it. It was filled with the joy of battle. You're wrong. There's a killer inside you. You don't have to deny it. We were created to be that way. Created? Les enfants terribles. The terrible children. That's what the project was called. It started in the 1970s. Their plan was to artificially create the most powerful soldier possible. The person that they chose as the model was the man known then as the greatest living soldier in the world. Big Boss. But Father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells, with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method. They fertilized an egg with one of Father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. Then they transferred the clones to someone's uterus and later intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. We were accomplices in murder before the day we were even born. So it was you and I, 2 fertilized eggs with exactly the same DNA. But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed to create you. I got all of the recessive genes. You took everything from me before I was even born. But you and I aren't his only children. What? The Genome Soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. But they're different. They're digital. With the completion of the Human Genome Project, the mysteries of humanity were laid bare. Thanks to Father's DNA, they were able to identify more than 60 soldier genes responsible for everything from strategic thinking to the proverbial killer instinct. Those soldier genes were transplanted into the members of the next generation Special Forces. That's how they became the Genome Soldiers. That's right. The Genome Soldiers that you've been killing are our brothers with the same genes as ours. What a twist! The Genome Soldiers. That's right. They are our brothers, created artificially through the alignment of nucleotides to mimic our father's genes. They too are the product of numerous sacrifices. Sacrifices? Human experiments! 1991, the Gulf War. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Ha! Everyone knows that the Gulf War syndrome was caused by exposure to depleted uranium used in the anti-tank rounds. That was just a cover story issued by the Pentagon. Of course. First they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical or biological weapons.
The poison gas detection units and the anti-sarin injections, they were all just a cover-up of the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes, they too are our brothers and sisters. So the genome soldiers mean that the experiments were a success? Success? Don't be a fool. They're a complete failure. We are on the verge of extinction. What? Ježiš, ještě nějaký twist. Have you ever heard of the asymmetry theory? Nature tends to favor asymmetry. Takový exposition dump úplně nakonec, ne? Have gone extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem. Signs of symmetry. So do I. As do you. Jakože jsme fešáci? That's Máme right. symetrický ksichty? We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know why? It increases the chance that their genes will be passed on to a new generation. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. It's called the selfish gene theory. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? Kdyby jsme neměli ty titulky, jak si myslím, že se baví o džínách. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I'll follow what my genes tell me. And then I'm going to go beyond. In order to break the curse of my heritage. And to do that, first, I will kill you. Tím jako začneš, jo? Ty jsi skončil Look trochu. behind you. Vidíte. Is she alive? I'm not sure. She was alive a few hours ago. Kdyby jsme teda selhali při tom mučení, tak by tady ležel Otakon. S tím, že Meryl už je teda mrtvá. Asi. Falling in love with a man who doesn't even have a name. I have a name. No, we have no past, no future, and even if we did, it wouldn't be truly ours. You and I are just copies of our father, Big Boss. Let Meryl go. As soon as we've finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Die. No. It seems now that the Pentagon knows that Metal Gear is destroyed. They've arrived at a decision. They won't even need a BDA. If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Rovnou mu brnknu, okay. Colonel, can you hear me? Yes, I'm listening. What is the Pentagon trying to do? Colonel, answer me. The Secretary of Defense has taken over active control of this operation. He's on his way there by AWACS. What for? To bomb the place. What? Not only that, B-2 bombers just lifted off from Galena Air Force Base. They're carrying B-6113 surface-piercing tactical nuclear bombs. What? Metal Gear is destroyed. Tell the Secretary of Defense. The Secretary of Defense heard that Naomi double-crossed us, and he's worried about Fox Die. Now that there's no more danger of a nuclear strike from Metal Gear, he's going to do whatever's necessary to cover up the truth of what really happened here. He's going to drop a nuclear bomb to vaporize all the evidence along with anyone who knows anything. Don't worry, Snake. I'll stop the nuclear strike. How? I may only be a figurehead here, but I'm still officially in command of this mission. If I issue an order to delay the strike, it'll confuse the chain of command and at least buy you some time. It'll give you a chance to escape. But Colonel, if you do that... That would be a treason. It's okay, Snake. The truth is, Foxhound was already the subject of an undercover investigation. Merrill was transferred to this base just before the terrorist attack as a way of manipulating me. Those bastards. I'm sorry. They forced me to cooperate in exchange for her life. You better get out of there, Snake. Are you sure? It'll be bad for you. Don't worry. Ale jo, trochu mi It's to the least I can do připomíná for ten you film. after all the lies. Colonel,
I'm ordering them to cancel the bombing run. No tam bylo taky, že jo, double cross za double crossem prostě. Jako jo, jo. Snake! Mei Ling, what happened to the Colonel? I don't believe it. What happened? Snake, the Colonel! Roy Campbell has been relieved of duty. A kdo je tohle? This is the Secretary of Defense, Jim Houseman. Put the Colonel back on. He's been placed under arrest for leaking top secret information and for the crime of high treason. A to potom jenom mluvil. Ridiculous. Yes, he's a ridiculous man. He truly believed that he was in command of this operation. You bastard. There won't be a speck of evidence left. I'm sure the President would want the same thing. President ordered this? The President is a busy man. I have complete authority here. How do you plan on explaining a nuclear attack on Alaska to the media? Don't worry. We've prepared a convincing cover story. We'll simply say that the terrorists exploded a nuclear device. Smart. You'll be murdering everyone here. The scientists, the Genome Army, everyone. Donald, the DARPA chief, is already dead. So, you didn't mean to kill the DARPA chief after all? He was my friend. And you could care less about what happens to everybody else, huh? Well, if you give me the optic disc, I might consider saving them. What are you talking about? Metal Gear's test data. Donald was supposed to bring it back. I don't have it. I see. Oh well, that's okay. You two are an embarrassment from the 1970s. Our country's dirty little secret. You can't be allowed to live. Well, the bombs will be dropping soon, and you two have a lot of catching up to do. Farewell. Fuck off, zmrde. Jsem si teď uvědomil, že Liquid si dal tu práci a svlíkl mě. Let's finish this before the airstrike. Ale rukavice mi nechal, to je od něj moc hezký. You stole everything from me. Only your death can satisfy me. Only your death can return to me what is rightly mine. She'll make a beautiful sacrifice for our final battle. Jo, je to příhodný, jako bez buchty by to nebylo. See this? It will be the time limit for our final battle. This nuclear module is set to detonate at the precise moment of her death. A to bude přesně za 3 minuty, jo. If you win, you might still be able to save her. Má přesně načasovaný, jak dlouho bude žít. You could enjoy one brief moment of love before the end. If you cross this line, you fall. At this height, it will kill even you. Dokonce i mě? Co naše geny? Jak má staženou prd. Něco ti spadlo, kytara. Něco tak. Pojď sem. Nemám nic. Pozor! Pozor, vylez nahoru. Jak se to dělá? What's wrong, Snake? Ten dostává klepec teda. Nice shot! Dostal jsem ho ke stěně. Škoda. Můžu schodit dolů? Myslím, že ta možnost tady není, že bych ho zapomněl. Přepad. Již. Může spát. Já bych určitě už spát.
Mám jenom minutu 30. On taky celou minutu prokecal. Angláni. Pozor, změnil taky klub. Heleme se. Zadním radou. To by nebylo ono. Už šláp na ruku. Berany. No, nemůžu nic. Máme minutu. Jo, ještě pohodě. Vylez nahoru a... Ještě jednou. I can do it. Otacon. Don't worry. I'm staying here. It's my own decision. Otacon, this is a hardened shelter, but they're going to use a surface-piercing nuclear Tenhle bomb. konec není It won't kánon. hold. I'm through regretting the past. Podle kánonu Otacon přežije a Meryl umře. Ne, hovno, to je blbost. Meryl přeci bude žít i tak, že se objeví v Metal Gearu 4 a Otacon žije taky. Takže tady něco nesedí. Take care of Meryl, okay? I will. Okay, I gotta go. I promise I'll do something about your escape route. Thanks. Ten náš otec byl taky Well, that mrtvý. sounds nice. Náš otec, Big Boss. Thanks, Snake. No ne, ne, Meryl, bratr. Let's get the hell out of here. Meryl, bratr, ne, Naomi, bratr, myslíš? Grey Fox. Byl taky mrtvý. Jo, tady nikdo neumírá. V tomhle světě. With his old self. Ty se koukáš na stream, anebo máme novýho diváka? Slavíme to. And I don't want it to be in vain.
Myslím, že se nemýlíš. Myslím, že se nemýlím, tak snad náma chvilku vydrží, i když už jsme teda na konci hry. Zbývá nám takových 10 minut, z toho 2 minuty gameplaye ještě. Nebo takhle, ne, čeká nás ještě asi 3/4 hodiny filmu a 2 minuty gameplaye, takhle. To uvěd na pravou míru. Snake. No. It started. I must be heavy. Looks like we're not gonna have a love scene after Co ti all. myslela? Looks that way. Too bad. Jak jsou v pohodě. Let's get out of here. Snake, it's freezing outside. You need some clothes. There's my sneaking suit. Hurry up. To bych nepoznal, že ta šmouha je můj oblek a nikdy mě rozřezali. Hurry! Taky na sebe nahodila vestičku, hele. Looking good, Snake. Ty vole, na to mají čas? Vždycky trošku flirtu. Je to video. Hurry! Hurry, man. Máme jen 10 minut. Tak jsem nebyl daleko s těmi 10 minutami. Děvče, ty vůbec nejsi profesionál. Že by se mi to nedělo opakovaně taky, ale... Ježiš. A já nemám žádný zbraně. Ani energii. No tak nás jedem. Ježiši, máme Petra mě. Zase ten zvuk. To už tady dlouho nebylo. Já můžu střílet. Fire that machine gun with your weapon button. Shoot him, Snake! Já vím ten barrel, já vím. Snake, hold on! Tady to jde? Tady to jde first person z nějakého důvodu. Vehicle section. Tak kdyby to někoho zajímalo, tak tahle chodba je stále opakující se chodba, jo? Není to nekonečný model, nebo strašně dlouhý model, je to nekonečný model. Asi. Já se snažím, já se fakt hodně snažím. Chci jet po pravým proudu. Okay, Snake, let's go! Jako fakt boží, že úplně nakonec hry nám představí novou mechaniku. Proč ne? Naštěstí je to takový intuitivní, že se střílí na mý. Ale proč toho snese? Co to vidí, hoši? Jo, teď když vím, že jsou to moji bratři, to všechno dává smysl. Not yet, Snake! It's not over yet! Jak to přežil? Jak to? Tohle je dobrý, on se schovává dole. Až. Parádní akční setpiece. Asi má nějaký skrytý HP. Come on. Ono mi ubere, když to mě narazí. Tak něco. Ne? Je na scénárie. On potřebuje střílet. Hamas. Ztratili jsme diváka, slavíme to, teď nemůžu.
this good day to die. Nepamatuju si, že bych tady někdy umřel, opravdu. Teda Martine. Ale stalo se, no. Hurry! A já jsem ale přitom měl jednu lékárničku, akorát jsem si ji nenasadil. Moc zapomněl. Sorry. Taky jsi mi to mohl zapomenout, ne? Surveillance camera. Já jsem očividně taky zapomněl. Damn, no keys. Tady prostě lehnu, počkám. Oh. All right, keys. I got it, Snake. Jump in. Děkuji, já se na tomhle myslím. Určitě způsobuje něco nového. Fire that machine gun with your weapon button. Shoot him, Snake. Jaký fatální error. Snake, hold on. Ještě jsem si zabít 2. Pustý. Se to prostě vyplývá. A zdá se, že to first person střílení jim jako ubíralo pomalej z nějakého důvodu. Vybrání. Něco za něco. Uh-oh, Snake. Check him. Here they come. We'll never make it. Snake, clear a path. Okay, Snake, let's go. Jsi super nastavený doprava. We're not out of the woods yet. We'll never make it. Snake, clear a path. Je to no? Nechce se jim moc chcípat. You did it, Snake. Můj hrdino. Not yet, Snake! It's not over yet! Liquid! Tak se to asi překládalo do češtiny. Tekutej had. Tekutej had. Takový had. Nezní to dobře. By rovnou mohl říkat jednou kývat. Co solidní? Pevnitý. Pevnistý. Jo, tohle si pamatuju, že to mě narazilo. Takže sundá ten symbol a se ho proti prostě. Takže on vlastně chce, aby se zabil. Není to můj bratr, to je. To je lepší taktika. Vypadá to. Co robím? Případně máš málo čeku, ne? Bude zlý. Se na to pásám. Look, Snake, daylight. We're gonna crash. Ale i tohle bylo určitě součástí něčího plánu. Na tu ty. Toho prvního džínem vojáka, co jsem potkal dole tam v těch docích, pamatuješ? To je celý jeho masterplan. Meryl, are you okay? Yeah, just a little shook up. Meryl, can you move? Zvláštní, že to nevíme. I can't move. Zatím. What happened to Liquid? Přesně.
To se stalo ocelotově. I can't see him either. No, to je schválně. Liquid's dead. Ne. Uh-oh. Snake! Ty bíčo! Už chcípni, ty. Snake! Ano, tady. Už to doběhlo. Apopsie, nebo co? Co to říkala? Apofisie. A vím, že tam bylo apop. Tak apop to bylo, no? Těžko říct. If he's dead, that means... Že já umřu taky. Ano. Don't say it, Snake. Musíme si užít ještě, pojď si to rozdat rychle tady pod tím jeepem, než cípnem. What happened to the air raid? No stealth bombers in sight. Campbell. Snake, can you hear me? Colonel. Are you okay? Colonel, what happened? The Secretary of Defense has been arrested. No, Early retirement. Arrested? I was able to get into contact with the President. Metal Gear, the training exercise, all of it. It was all the Secretary of Defense acting alone. Acting alone? What happened to the air raid and the nuclear strike? The orders were rescinded. The F-117s and the B-2 Spirits have returned to the base. Once again, I have complete authority over this operation. I see. Washington isn't stupid enough to use nukes to cover up a few secrets. I wonder about that. In any case, the danger's over. Vůbec jsem si nespojil s tímhletím člověčem, jsi to řekl. You can rest easy. Po tom, co se stalo, tomu nemůžeš věřit. Really? Prostě jenom Thanks. zapáčili správně. Thank you, Snake. Snake, I'm sorry, I kept a lot of things from you. Ty si vážně myslíš, že to nebyl něčí plán, tohle? Snake, I'm not a colonel. That's right. I've got a present for you. There's a snowmobile close to you. Mei Ling saw it on the satellite photos. This time of year, the glaciers are pretty calm. You should be able to ride right out of there. I'll bet the boys at the DIA and the NSA never expected you to come home alive. Me neither. I better not show my face around here. No danger of that. Musím strašně čůrat. You two officially died after your jeep sank into the ocean. That's not too far from the truth. Also, there's a helicopter waiting for you on Fox Island. Dr. Hal Emmerich should be somewhere on the base. I want someone to bring him in. I understand. Leave it to me. Okay, Roy. Are you gonna be okay? Don't worry. I've got an insurance policy. A hard copy of all Mei Ling's data. As long as I've got that, you, me, and Mei Ling will be fine. The battery on these nanomachines will run out soon. They won't be able to follow us. I guess we won't meet again. Don't worry. I'll pay you a visit sometime. Really? I look forward to that. Roy, just tell me one thing. What? About Fox Die. Meryl will be fine. She wasn't included in its programming. What about me? It killed Liquid. Naomi said that she wants to talk to you face to face about that. How is she? Don't worry. Mei Ling is with her right now. I'm switching over to Naomi. Snake, it's me. Naomi? Ničemu nevěřím. I heard about my brother. I'm sorry. But he had one last message he wanted to say to you. He told me to tell you to forget about him and to go on with your own life. Frankie said that? Yeah. He also said he'll always love you. Naomi, your brother just saved you, me, and the whole world. He fought with every ounce of strength in his body. Maybe. Maybe now he's finally found some peace. He wasn't really my brother anymore. Ever since he fought with you in Zanzibar, he's been like a ghost. A
ghost looking for a place to die. Naomi, Liquid died from Fox Die too. What about me? When am I gonna go? That's up to you. What do you mean? Everybody dies when their time is up. Yeah, so when's mine up? It's up to you how you use the time left to you. Jsi blbá nebo co, ty vole? Live, Snake. That's all I can say to you. A tvý rodiče zabili Frankie, vole. Teď bych jí to řekl. Each person is born with their fate written into their own genetic code. It's unchangeable, immutable. But that's not all there is to life. I finally realized that. I told you before the reason that I was interested in genes and DNA. Because I wanted to know who I was, where I came from. I thought that if I analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were, and I thought that if I knew that, then I'd know what path I should take in life. But I was wrong. I didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all the genetic information, but that doesn't make them into the strongest soldiers. The most you can say about DNA is that it governs a person's potential strengths, potential destiny. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether or not you're in the Fox Die program isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. And then Don't you think, Snake? Don't worry. I'm going to choose life too. Until today, I've always looked for a reason to live. But from here on, I'm going to just live. No tak vzhledem k tomu, že později jako ještě budeme hrát za Solid Snakea, tohodle konkrétního, tak to asi na něj nezabírá, no. A kde bereš tu jistotu? Tak Metal Gear 4 ne? Living is a link to the future. That's how all life works. A v pozdějších dílech se dozvíme, že všechny ty klony mají naprogramovaný, že stárnou rychleji. Takže příště, když ho uvidíme, tak to sice bude třeba jenom o 10 let později, ale bude starší o 30-40 let. A to není, to by nemělo souviset s tím Fox Die, tím prostě trpí všechny klony Big Bosse. Dobře. Takže prostě to je nějaká linka, která je taková vágní, mi přijde. Look, I found this. Nějaká bondáž, jo? As a reminder. Of what? Okay. A reminder of a successful mission? Or the first time we met? A reminder of how to live. Huh? Je to bondáž. Until today, I've lived only for myself. Survival has been the only thing I cared about. Teď jsem dělal sexuální asfixii jenom sám, ale teď když mám tebe. Not just you. That's how everyone is. To bude bezpečnější. I only felt truly alive when I was staring death in the face. I don't know. Maybe it's written into my genes. Mám to prostě What about now? Napiš si to What do na your Genie. genes say about your future now? Maybe it's time I live for someone else. Oh no. Someone else? Yeah. Someone like you. Maybe that's the real way to live. So, where to, Snake? David. My name's David. Jmenuje se David. Okay. Jako jeho dabér. So where to, Dave? David Hater. I think it's time we look for a new path in life. A new path? A new purpose. Will we find it? We'll find it. I know we'll find it. What are those? Caribou.
To the Aleutians, the caribou is a symbol of life. It'll be spring here soon. For us too. Yeah. Spring brings new life to everything. It's a time for hope. I've lived here a long time, but Alaska has never looked more beautiful. The sky, the sea, the caribou, and most of all, you. Aww. I think I'm gonna like this new life. Když si to v hlavě vyměníš za Otakona, Let's enjoy všechno, life. to říká Otakonovi, tak to jsem takový. Ale samozřejmě... Říká to samý, jo? To se trošičku. Myslím, že říká, je na čas, aby jsem se věnoval víc sám sobě, víš co? Budu trénovat svý čokly. Tak jo, takže... Opravdu je to konec. Ještě ne. Ještě ne. Tady máme nějaký skutečný fakta ze života, nukleární zbraní. Fakta, jasně. A to jsou ale jako fakta, jo? Jo, Start 2, jo, to jo. Tuto písničku miluju. Teď budou titulky a ještě je tam jako potitulková scéna. A já bych rád chtěl připomenout, že jsme udělali ty fotografie, takže ještě bych... Jasně, to musíme styknout. V tomhle streamu. Chtěl bych to jako ukončit úplně ten Metal Gear, takže pojďme se ještě podívat, co to menu nabízí. No. Jo, dobře. Teď v těch titulkách to říkalo, že některé ty ukázky byly ze seriálu Policenauts. Jsi tady? Jsem. V titulkách teď bylo napsané, že ukázky z animované... Ne. Ukázky z animovaného seriálu jménem Policenauts, nebo prostě z animovaného díla od Hidea Kojimy, takže ty ukázky, které jsme viděli v Otakonovo kanceláři. Víš, jak jsme o tom debatovali? Jo. By teda měly být přímo ze hry, nebo jestli je to i seriál Policenauts.
Jasně, z toho menu se dá teda ještě jít do VR tréninku. Já to jenom trošičku stlumím. Teďkon. Jo, to ale stlumím i tebe, viď? Počkej, tak to ne asi. Že jste na jednom kanálu. Protože já vím, že v tom streamu je to slyšet asi dobře, ale já tě slyším trošku hůř, když ta muzika takhle hraje. Asi je dobrý v tuhle chvíli zmínit, že teda ještě existuje další vydání, jestli se tomu tak dá říct, Metal Gear Solid VR Training, vyloženě jenom na jednom CDčku. Okay. A je to, celá ta hra je věnovaná tomu prostoru virtuálního tréninku, který ten Snake jakoby podstoupil před tětou demisí a do kterého můžeme trošku nakouknout už v této hře. Ale v tom jako separovaném VR tréninku, samostatné hře, tak tady je jako víc dohloubky a je tam mnohem víc vtipných věcí. Jako poprvé se tam objeví postava, prostě je to standardní voják velikosti Godzilly, jo. A ty se před tím musíš schovávat, víš co, za malýma překážkama a tak. A to se opakuje v každém vydání VR tréninku na dalších konzolích, další hře každý. Má i nějak toho Metal Gearu. Jo, no, ne, jako má vlastní jako všechno, animace, pohyby, mechaniky, jo, to o něčem jiným. Není to kopie toho Metal Gearu. Okay. A má i jak vlastní jméno, já si teď zabohám nespomenu, co to je. A myslím, že jich je jako víc verzí. A je to nějaký jako vracející se vtip, jakože třeba, když dlouho koukáš do vody, do jezera, tak tam z toho jezera vyskočí prostě obří, jo, vojáček. Prostě od dílce 1 kilometru do výšky, víš co. Teďka má být nějaká hra? Počkej, myslím, že přichází ta potitulková scéna, tak teď jenom poslechneme si. No, tak to si to klidně mohl stihnout říct, tak já nevím, tak teď už teda přijde ty scény. You mustn't allow yourself to be chained to fate. To není to, co jsem To myslel. be ruled by your genes. Humans can choose the type of life Ale they vidíš, want šel to teda live. zpátky na ty čokly. The important thing is that you choose life. And then live. Ještě poslední message od Naomi. Yes, sir. The entire unit was wiped out. Those two are still alive. The Vector? Yes, sir. Fox Die should become activated soon. Right on schedule. Yes, sir. I recovered all of Rex's dummy warhead data. No, sir. My cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity, but he's been disposed of. Yes, the inferior one was the winner after all. Haha, vidíš? Of course. That's right. Until the very end, Liquid thought he was the inferior one. Yes, sir, I agree completely. It takes a well-balanced individual such as yourself to rule the world. No, sir. No one knows that you were the third one, Solidus. What should I do about the woman? Yes, sir. I'll keep her under surveillance. Yes. Thank you. Goodbye, Mr. President. Vážně? Takže moje kódové jméno je Leopard. Trvalo nám to 6 hodin 44 minut. 2krát jsme uložili. 6krát jsem teda umřel. 22krát mě odhalili. Zabil jsem 128 lidí a snědl 56 přídělů vojenských. Za odměnu jsem dostal kameru a bandanu. Kameru jsem už měl, ale jakože hned od začátku ji mám při dalším gameplay. Bandana by mi měla dát neomezeně nábojů, pokud si správně vzpomínám. Save complete, jo, proč ne? A jako, co to bylo za prezidenta, já nevím. Já jsem to zrušil, to nevadí. No a Solidus je teda 3. a za to hraješ už 4. Ne, to si musíme nechat do dalšího Metal Gearu, to teď nerozmotáme. Ty vole.
To je moc složitý. Tak, ale pojďme se teda podívat. No? Ničemu nevěřím. Jo, já taky ne. Tak myslím, že to je ve specialu, nebo kde? Album, jo? Tak co jsme teda nafotili? Tak, po to číslo 1. Nic. Je to tam. Je tam. Je tam duch. Je to duch jakéhosi exercise, cože? Jako, že ho z té fotky jako dostanu pryč? To já nechci asi, ne? Já nevím. Ale tak to zkusíme. Božím. There seems to be strong spiritual existence of the developer in this photograph. Do you wish to get rid of it? No, it's alright. Já jsem ale přes nic nepřepsal. Dobře, takže ta první nám vyšla. Tak uvidíme. A na té čtvrtý, tak druhá nám nevyšla teda. Z nějakého důvodu. Něco bylo špatně. Já jsem měl pocit, že jsem moc daleko. Ale těžko určit. Na čísle 4 by měl být video. Tak. To taky nevyšlo. Tohle taky bylo hodně takový vágní, ten popis. To je pravda. Kde jsem? Jo, tak. 6 jsme jich vzali těch fotografií, no, tak nevím, tady je video, ukaž. To bude asi ta chodba. To je ale sexy duch, to je sexy duch. Nebo někdo ho bodl do břicha, on tam leží jako mrtvej, ale proč se tváří jako playboy nějaký? Já myslím, že je to poslední. Měl být video. Ne, já myslím, že jsem ještě udělal jednu fotku navíc, třeba toho PlayStationa nebo tak něco, víš? Dobrý, tohle jako je extrémně sexy, to beru, to se povedlo. Tohle dobrá fotka. To se fakt povedla. Jo, máš pravdu, ještě jsme udělali fotku, jakoby... 2 jsme udělali v té místnosti. Víš? A video nevyšel. Video nevyšel. Tak to je šok, to je smůla. Možná jsme stále moc blízko? To je smůla. Říct. Nebo tam vlastně není? Ale ne, určitě tam. To je taky nic. Tak, ale potvrdili jsme existenci duchů ve vesmíru Metal Gearu, no. Jasně. Existuje to. A máme teda ten trénink v krátkosti. A nebo někdo chce, aby jsme věřili tomu, že tam jsou duchové. V podstatě by tohleto asi člověk měl hrát na začátku úplně hry, aby se seznámil s těma základníma mechanikama, ještě předtím, než se dostane do hry, protože přeci jenom tě to tam trošku jako vrhne tě to tam. Nemám teda radar, koukám. Myslím, že postačí to, nebo bejde. Impressive, Snake. A nepíše to tady můj čas, ale možná se dá to nějak speedrunovat, možná to někdo dělá. Asi ten druhá verze je víc vymachaná. A pokud vím, tak Mýtus teda říká, že v té další verzi dokonce můžeš být ty ninja. Jo. No, nevím, jestli skrz to chce nejít přes celý, ani ne teďkon. Mission failed successfully. Jako je to jenom 10 úrovní a možná je tam na konci nějaký překvápko, ale nevím, trochu o tom pochybuju. Impressive, Snake. Spíš jsem si říkal, Saniné, že jako já se určitě musím najíst a musím jít ven s kočičkou, ale jako jsem úplně klidně jako schopnej se podívat na ten Fatal Frame. Můžeme to zkusit aspoň? Dobře. A otázka je teda, jestli začneme u 2, což má být ten stěžejní, anebo začneme u 1. Obě jsou na 1, PlayStation. Ne, na 2. Na 2. Ale emulátor jako mám připravený, akorát se mi nestáh, tak to jako se stane, než se najíme. Impressive, Snake.
možná se mrkneme, nakolik je důležitý, aby jsme hráli jedničku. Okay. Zvláštní digitální svět. Groovy. Groovy. Pokus se moc nedopad. Oni spinkají. Ty si spinká. Ale jak se tam mám dostat, když tady to... Jsem byl moc blízko. What was that noise? Huh? Who's that? Ser na to. Myslím si, že to není to důležité, co jsme chtěli vidět. Chtěli jsme vidět tu hru. To je skvělá. Jsme spokojeni s tou hrou? Určitě, vyčerpávající. Vyčerpávající, ale zážitek. Jo. A s dalšíma to nebude jiný. Já bych určitě to chtěl tlačit, jestli utlačíme i emulátor PlayStation 3, tak bych klidně to natlačil i na emulátor na PlayStation 3. To znamená Metal Gear Solid 4. Když budeme ještě živí a zdraví tou dobou. Tak, teď tě vůbec neslyšíme, Sani, ne? To se nedá nic dělat. Já tady ten stream ukončím. Je to tak, no. Je to tak, že nejsi slyšet. Přesně tak. Přesně tak, dobře. Takže paní trojku neutlačíš. Trojku myslíš, že neutlačíme? Trojku vím, že neutlačíš. To je smůla. To je smůla. Dobrý, tak vymyslíme něco jiného, nějak to zařídíme. Já mám ještě PlayStation 3 a mám svoji vlastní kopii Metal Gear Solid 4, takže možná tudy plyne cesta. Co myslíš? Teďka v tom streamu s ním, jako kdyby mě pojídala černá díra. Ano, ale to tak bylo občas, jo. To jenom přes tu hudbu to nebylo slyšet. Takže díky světe, díky a možná teda budeme, jestli to ještě zvládneme za hodinku, za 2 vysílat horor pro změnu. Takže díky, nazdar. Řekni nazdar, Sani, ne? Ne. Ne. Ne? Dobrý, tak to je nazdar od Sanina. Tak čus.